Tak tady toto je Chevelo? U Chevelu jsme, že? Asi jo. Šestá je. Jana Chevelo. A pivo. Na už jdu. No určitě, chlapče, určitě. Je to víno. Je? O čem se budeme bavit? Ne, vážně, dekadační nádobu jsem neviděla tady žádné sklepě, kromě vás. A měli staré vína? Od toho to je? Měli staré vína, vyřeli? Rozhodně. Samozřejmě víc je to učervený, jako než žluté bílý, jako. Z Turlandu? Ale může být, tak to je asum. Ale teďko nebude ještě taková vyvětrala. Bude. Nebude. No, tohle vyvětrání, jo, tohle je bandaska. No, jo. Samozřejmě, to není bandaska. Já jsem to svojí, já chtěl... To ty jsi ještě na rejpa. Jak laicky jsem to chtěl říct, jako. Abych k tomu dostal nějaký výkon. Tak tam ten bordel se jde na mít. Je takhle. Pak se rozmíchá takhle. Ne, to jste historicky ten bordel. Jdete se na rýpa. A nádherně, ale. To zjistil. Prosím. Není krásný. Zatím 10 minut to víno zestarlo 10 let. Tak jdeme do sklepu Janovi Chevelovi. A to jsem taky vodil, víš? Oni to použili dvakrát, ti Francouzi nebo tak. A Šmitec. A prodali to ten 3600 stále. Dobrý den. Může si svoje si vás natáčet. Ale vykládej tak, kdybych tu nebyl, já vás odborně budu točit. Já vykládám klukom, jak ty bariky jsou, víš, jako. Jak jsou? Že se to sem, že se to tady málo vyrábí, že se to dovážá většinou. Mm-hmm. Říkám, ten první mám, ten jsem koupil, to byl bulharský, a ten druhý mám francouzský Mercier. Ale jsem se za ten koupil z vinařského domu, oni to sem nějak táhnou, víš, ty jete, mm-hmm. A trochu to opravíjou nebo něco a prodávou to tady, že. Nám to stačí, ještě na dvakrát, třikrát to nabarikuje. A oni tu mají co? Oni tu mají tak po dvou letech asi, ne? No, ne, ani ne po dvou letech, tam dva koncerty, on to tam to, ten, poprvé ten celu to leží třeba na 6 měsíců. Potom podle toho, jak je intenzivně to nabarikuje, tak dlouho tam leží, jak to chceš, aby to mělo intenzivně tu barikovou chuť? Oni to asi nechávají i jakoby nějaký čas, jakoby třeba 3-4 měsíce a pak to přelijou vlastně do jiného. Pak to dá, už do normální nádoby. A tam dá další várku. Udělá to třeba tak dvakrát a pak to prodá sem. Nebo do Skocka na whisky na barce jako. Mm-hmm. Ale většinou originál by měl být jako z toho francouzského dubu. Jasně. Nebo z kanadského ještě, buď z kanadského nebo francouzský dub. Ale ten bulharský taky nebyl špatný. To pojďme to ještě ukázat tam dozadu, jak to je. Když se na to podíváme z kameru. Je to zajímavé. Je to zajímavé. Když se podívat, to je ten bulhár, značka, ten jsem koupil nový, tak tomu normálně dostaneš papíry, průvodní list, číslo sudu, to všechno jako. To skupili kde? To skupili kde? To jsem koupil, ne, to mě dovezl to nějaký chlap do Bořetic. Dovezl to plný kamion, víš, tak fakt to rozprodával. Dva roky. No toto je, toto je Mercier, francouzský, ten mám celou Zenca. Je to tam vidět. No, ale ten nový třeba stojí 29 tisíc. Ty brďo. Kolik? 29 tisíc nový, ten Mercier. Jako úplně nepoužitý? Úplně nový. To je jako hodně drahý špas. Já si říkám, že za to dal 3600. No mám toto, mám ještě po dědovi. Ta je vyrobená v roce 1932, tábečka.
Tak ty máš každou bečku, víš, aj ročník, to vyrobil. Bude kedy, ano. Co ty? Hlavně tu, co mi láví, že jsem tu láví. Tak, už jsem na dně. Manželka, se nám došla poradit. Ale bylo vynikající. Tato je z Rumunska, ta bečka. Toto je rumunská bečka a v tom jsem vozili malinovou šťávu do fruty. A oni to potom prodávali jako perfektní. První roky v ní bylo neskutečné víno. To natalo jemně ty maliny a to fakt tam vždycky bylo krásné červené víno v tento. Maliny v tom byly cítit? Ano. Tuto jsme dali otcovi, když měl otec 60, tak mu to jako z bráchu dali. Jako věnují synové, tak mu tak zbylo tady, že otec umřel. Tuto jsem koupil před dvou rokama z Čajča, nějaký starší pán přestal vinařit, tak jsem to koupil. No a toto mám po otcovi. Ty to dělával tady Strýc Bednář, vynikající bednář, nádherné bečky dělával, vidíš to, žádné schodky, čistunká bečka, tak jak zvenku, tak i ve vnitřku, někdo to udělal, to bylo v levnitřku schodky, jako perfektní jako bednář, vynikající člověk. A tyto, toto jsou agátky, ty jsou z Luhačovic. Tam je nějaký bednář větší, to je z Luhačovic. Ty jsou 10 roků staré. 10 roků už? No, ty jsou 10 roků tyto. To není poznat. Tato a ta. No a toto jsou nejlepší. To už je, tady se fukne dusík. Už utáhneš to. Jasně. Fukneš tam dusík a je to prostě atmosféra. Zůstává to tak, jak to je. Tak, jak to je, no. Takže vlastně, když třeba víno odčerpáte tak, do poloviny, tak nemusíte ho přečerpávat. Fukneš tam ten dusík. Neoxiduje to. Neoxiduje to, no. Tak to je to prostě jedno modernější. A to je vlastně jenom v těch nerozových. Ano, jinak jak bys zajistil tu, aby to v té bečce to neudělal nějak, že? To musí být... Plastová. Jak se to... A ten plast, tak je možná, ale to by musel být utěsněné, že? Jak to tak vypadá? Chodí trochu lidí? Chodí. Já jsem se to právě... A viděl jsi? Jen do čáku? Ne, ještě. Neviděl jsem. No točil jsem si, točení, ale... Počkej, nějakou flašu vína. Ne, potom já se zastavím někdy. A co za ten štupl? Ništ. No. Tam byl zaplac. Vem si, lidi, dej mu tam ze dvě flašky vína. Nehaj, tak já se zastavím někdy. Jo, se jich si dojde. Vítaj, zatím, dar. To si na správné místo. Aha, toto chceš asi vyřešit. Ne, to je vyřešit kluk, já ti potom napíšu mail, ať si to kruh vyřeší komit. Já to zkusím přes něj. Jedeš pár do toho kruhu, ne? Tady máš ten třeba, vypijte to kamoše, ať to koštuje. Ať to koštuje. Jděte, navolaj, kdybych bude moci do ní můj zrovna. No já to chci právě zhodnotit, tak by zhodnotil z letošní ročník tak zhruba tak... No tak ze začátku to bylo vypadalo dost bledě, ale teď chodí lidi hodně. Jako. To spravilo odpoledne. Počasí nám vyšlo, to je dobré. Je to lepší, jak kdyby bylo horko. Že? No to určitě, loni bylo strašně. Loni bylo, no, bylo. Jako, takže je to lepší, tak jsem tam trochu přeprchlo a lidi tak chovali do sklepu. Jendo, a myslíš, že to mělo efekt, ty zpěváci, já si myslím, že to mělo efekt, že ty zpěváci. Říkali lidi, že to byl velice dobrý nápad. Byli tady šaričáci a říkali, jestli to neudělou také na šerického teoretiku. Aby to neopakovali, proč? Ročný v Kroja, chápeš? Většinu tam lidi jezdí v cizí, že? Čecháci. Tam to už není, ale lidi jako asi myslím, že to... Lidi třeba na příští rok, když to natchne ještě víc. Tak ale kde skončili ty želetičáci? Já si myslím, že lidi se zatpívali, ale možná skončí tady, protože já tady mám pro ně nachystanou večeru. Aha, takže jich tady chytnu ještě. Měli by skončit tady. Mám tam pro ně nachystaný výsledek ovaru, tak jim to zahraju a se chlapi dožeru. Tak jinak jsi spokojený, a jináč jak teda žiješ. Dobré, tam máš to v muzeu naproti, také se daří, nebo když někdo dojde, tak tam ukazuješ svoje. Ano, lidi se nám podívou rádi. Dětka ze školky se tam podívají, jak to vypadalo jindo. Jenom by to chtělo trochu poupravat, pobarvit, ale není čas, to je ten problém. Ty jsi moc akční, ty máš vliky rozstřel. Široký záběr, dělám. Starostu Sokola, bývám v kostelním sboru, čil jsem ve vinařském spolku a včera ještě po mně bych chtěl dělat předsedu svazu žen. A to už jsem odmítl. A to byl jenom vtip. Ne, jak je to hodně tak. Ty jsi jak ten Rilka na vrchu. Kdo? To český Rilka, ten to tak okecává, ten tam tak kecá, já napovídá, jedu dom, až to skončí, tak ho vyhoďte. Jak se vám žije s takovýmto mužem, takzvaným exotem? Dá se s ním žít? Exoticky. Já to myslím samozřejmě bez urážky. To je vzácný člověk, který je tak čilý, akční a šikovný. Jako nemám to říct popravdě.
Hlavně nenadávajte zprostě, protože to půjde do světa a můžeme si dovolit tam nějaké excesy. Tak určitě je šikovný, tak to je, ale někdy toho má až, jako jak se říká, postařičko, že? No, tak to lidi je, kdy je. Pak si sedne k televizi. A o to vám. Protože je unavený. Jako ale proč den... to dělá, proč si půjde jako... Co, člověk začne zřejmě u televize, má to lepší, nemůžete mu číst nějaké pohádky. Tak, no. Něco. Ale někdo to dělat musí. No. Tak jak tu polévku, jo? Jeden kluk řekl, že to měl dělat výborně. Vy zadarmo dáváte polévku. No jasně, to máme v té ceně. Jo? Já říkám, že máte tak ušik, ale všady bylo vstane, že tady bude občerstvení nějaké, zdarma, jako teplý tubenky. No tak se na to nemůžeme vystrat. No se na to vykašlal, ty jsi to musel ochraňovat. Tak jsem to vzal, koupil maco, koupil ingredience, no. Zařídil holku, která to prostě udělá, nachystá a je to. Ale někdo to musí prostě udělat. Nemůžu říct, nebude to. A už je problém, který se někdo řekne, to se nedá vyřešit. A kde se vyřešil? Okamžitě. Protože to otvírá tam, kde ne, jako to... Přátelé, tady chladno, já jsem tady jen tak a už to si tím zahra. Takže zatím se máte pěkně. Počkej, to vytáhneš. To já nechám synovi, syn to vytáhne. Protože on už byl na této okecánce. Ten je furt na vrchu a bude mu se sama i zaplatit, aby byl. Já bych tak. A tu vyřizovanou bečku ti ukázal? Ne. Jen to poňouká na tu bečku ještě vyřizovanou. Ne, to je úplně mokrý, ale voda by mu nebylo zima. Kde jsou mokrý? Tak co, dobré všecko? Dobrý všecko, moc kvalitní tady. Jste spokojení, tak to je pěkné, když to říkáte na kamerku, jste spokojení. Jsme teda na internetu, no tak. Tady máme ještě bečku, víš, to je svadební dar. 12.12.1987, den sňatku. To tady z manželku si zbral, jo? Ludmila a Jan Ševelovi. Oni tady kluci sdílení, to nedělávali. No tak to má velkou hodnotu. To má velkou hodnotu. Bude 25 roku. No, to je teda. No, to bude. Já jsem tam byla, já jsem se chtěla. Takže to je pěkná památka. A dobrá večer. To nepotřebujete ani prstének. Zlatý. Já ani nenosím. Já nemám. Nemáte ho na zubách? Je to výborná. Já nemám. Vy jste majitel? Majitel je rád. Majitel je rád. Somer Pavel z Dence. Tam je rád. Ševela tam je. Vybrace jsou Ševelovi. Volkerová. Volkerová. Na pízek na levé straně. Na levé straně čtvrtý nebo pátý barák. Ale není to sranda. Já jsem byl u pana kuchaře u Dorinové, jako na horním náměstí, jako na vrchu. Jo, tam. No a tam jsou, ale ty to má na zámku, jo, takže tam je trošku jako jinak. Ano, já mám to vědět. Co tím mít záchoda? Zméně, tady to máte ten krásný stát. Já jsem viděl, že tady je oborné, jako máte velký hodně. Když já mám schody v Racově, a jak ten krásný stát pravení, jak vidí, jak to můjte. Takže to se takhle držel, z toho bábka, ale nezvím. No a tak to máme trošku dělat. Já jsme tam byli s našima. Jsme jako zážitkem, co se tam dělalo? Kastoly. My jsme tam přivezli víno, ale samozřejmě. Já tak to... Takže my jsme si přivezli víno. A kde jste byl, koho jste byli? U Dáši jsme spolu nechali. Malkově. To je. Malkově, jo. Drahé dětky. Říkáte na to, jak tam dělat. Vy máte tak krásné oči, úplně lesklé. A máte z toho horanského vína. Že? Ano, to je víno. A vína jsou asi dobré, že? Výborné. Škoda, že nemůžu koštovat. Odkud jste přijeli? Ostravy. Ostravy, nakrátko. Nakrátko. Pokolikáte jste tady? Poprvní? Poprvé. Jak jste se rozvěděli o akci? Tři kamarádky z Bratcova, ale byli jste. No, jaké vína vám chutná u nejvíc tady? Bílé. A nějaká odrůda? Tramín červený je výborný. A Sauvignon. Sauvignon byl dobrý. Takže vy jste milovníci vína.
Milovně se vína. Jo, máme radši víno než pivo. Tak se krásně usmíváte, to je úžasné. Paráda. Tak přeju vám všechno dobré a vydržte to. Nespadnete, nezlomíte se. Nezlomíte se. Tak zatím se majte. Děkuji. Pro mě na nějakém našem kanálu.